to je malina. To mám ráda. Ne, bejvávalo. Borůvka. To je dobrý. Kajíky. Ukončí mi puse. Chceš? Otevři pusu. Otevři pusu. Mami, otevři pusu. Otevři pusu. Co to bylo? Bylo to pivo? Bylo to pivo? Pivo bylo? Co to máš ty? Co to máš ty? Ty máš něco jiného, než mám já. Já chci to, co máš ty. Nechci tohle. Hej, počkej, já ti něco ukážu. Tohle jsi viděla? Ne, nechci to. Nechci to. To je kaše? Hej, taky jste to zkoušeli, jak to lepí. Zkuste si to, jak to lepí, ne? Lepí to. Mami, můžu si něco udělat? Já nechci, aby to lepilo. Tak mi to utři, nebo já... Nevím prostě, nechci to mít na té ruce, nechci. Hej, zahrajeme si takovou hru, jo, teď bude strašně bavit. Počkej, teď bude strašně bavit. Koukej, hele. Hej, mám v puse ještě to maso od oběda, nemám, můžu vyplivnout? Ne, nechám ho tam. Jo, tak mi to včera chutnalo, dneska mi to už nechutná, chápeš? Dej to pryč.